Ani nevím, jestli má být spokojený nebo smutný, protože samozřejmě odehráli jsme tady skvělý zápas. Myslím si, že ten zápas byl hodně vyrovnaný, ta koncovka byla otevřená. Mohl vyhrát Kladno za 3 body, mohli jsme tam vyhrát i my. Kladno dalo gol v prodloužení, takže bereme jenom bod. Takže asi jsme bod moc nedoufali před zápasem, jsme za ně rádi, ale říkám, mohli jsme tady odvíct 2, mohli jsme odvíct i 3. To se nám to nevyšlo, hlavně ve třetině jsme tam měli 2 breaky, bohužel s tím se pereme teď v posledních pár zápasů, že se do těch šancí dostáváme. Góly nedáváme a dneska nám teda nevyšly přesilovky, protože nejenom, že jsme žádný gól nedali, ale ještě jsme měli 2 inkasovali, takže tohle nám dneska moc nevyšlo. Tak my jsme věděli, že Ústí bude hrát na breaky, mají to tam zažitý, hrajou to přes ty mantinely a bohužel jsme jim na to v první třetině skákali, lítali nám tam 2-1. Hráli velice dobře. My jsme to čekali, bohužel jsme na to zase šli v té první třetině nezareagovali, protože jsme chtěli ty góly dát my, ta hra byla, my jsme to odebřeli moc ve druhé třetině. Trošičku jsme to zlepšili a ve třetí jsme to změnili, tu taktiku a prakticky jsme už do ničeho nepustili, nicméně za ty 2 body jsme rádi, protože 2x jsme dotahovali a tam bylo to utkání, mohl vyhrát jeden i druhý tým, tam pak hráli velice dobře to Ústí. Proto jsme rádi, my jsme rádi za každý bod momentálně, protože se nám zase školik nedaří. Takže jsme z toho vývoje jsme spokojení s 2 body.